Já to udělal velmi dobře. To byla pěkná výměna. David i hned chybičku potrestal a vede už 6-2. A tenhle ten třetí set už se už poměrně rychlými kroky k vítězství v téhle dvouhře je již teďko. A hned první hostující hráč využívá, takže Martin Olejník s tím má problém, protože se drží velmi u stolu, tak nemá dost času na to zareagovat. A ty umí i přes ten svůj věk. Do palanku strčil raketu a byl z toho nakonec velmi účinný příjem. Rychlý servis poleně z backendového rohu, ale na druhou stranu, pokud to má hráč precizně nacvičené, tak je to silná zbraň. Prasátko, pak darovaný bod díky zkaženému podání Špáníka. A nakonec parádní topspin s velkým nápřahem. Teď asi ty roky hrají nějakou roli, ale tenhle souboj proti Koblíškovi bude hodně důležitý. Ustřelil daleko za stůl a on vůbec má takové zajímavé herní pojetí, že často to vypadá. To byla první trochu delší. Podobné výměny jako koncovka první sady. Pro něj takto nekompromisně ukončit poprvé, než se nějak výrazně. Opravdu dnes na nohách velmi jistý, velmi rychlý a to zužitkovává. Ten předcházející skončil úspěšnými body domácího hráče. No tak to byla nádhera. I další podání skončilo pokaženým příjmem Marka Čiháka, Martin Kob. Menší vypuštěný úder je hned potrestán a to skvělá podívaná. Jeho vedení 4-3. Krásný backendový vítězí, tak výrazně přiblíží DT k vítězství. Naopak Petr David bojuje o srovnání stavu na 2-2, takže opravdu s forehandovým topspinem. Páni. Tak tohle bylo parádní. Tady přímo v ose, teď to uviděl taky. ESO, tak to je ve stolním tenise málo výdané. To naprosto nečekané, protože Petr David se k této variantě uchýlil poprvé v dnešním utkání. A no a i z takového zlobí nebo diví právem, protože nehraje vůbec špatně. Pozice. Velmi rychlé vytočení trupu a přesné máchnutí rukou.
Medvedevě podává olejník. Jo. Pěkně napak zakončil. Je tady matchball. A Martin Olejník ho proměnil, když prohrával ve čtvrtém setu už 3-8. Svého soupeře zatím od toho stavu 2-6 přehrává ve všech herních činnostech. 3-0 a srovnání na 3-2. Snížení na 3-2. Dva míčky. Skok, ale jsme viděli, že ani takový nemusí stačit. Tak ale v něj. Marek Čihák už prohrává jenom obod. No a je to 9-9. To měl dvě. No, opět v akci. Vrátil míček zpátky na stůl a naštěstí pro Koblíška už se z toho nevyhrabal. Už ztrácí jenom obod. Prasátko. Další dějství lépe, zase vede o 3 body, 4-1. Dávají Koblíškovi naději, že... Možná už to je... Pocit, že ten předcházející set trošku... Vývoj. Stále je to velmi vyrovnané. Tak ale... Důležitý. Výtečně. Nádherný forehandový topspin ukončil tenhle zápas po přesně 3 hodinách boje.